hosté. Zajděte na Instagram. Zakázané volně. To je taky jiný pravidlo než strelce, že zakázané uvolnění nesmí střídat. Škoda. Bohužel toto sjel z času pobíjky. Co to tak se osvobodil? Snaží se forčekovat, ale... Pořádku. Dobře. Roman Klášterce si poradil. Dobře, to byla zblokovaná.
Petra, co taky nic nebylo. Obtížné zpracování. Výborně. Do 6. minuty. Kláštěrec otevírá skóre. Nepokrytí hráčů a okamžitě je srovnáno. Tak to se mi moc dlouho neradoval. Podražení. Váš trest bude hrát přesilovku. Trest na věci odkáže hráč číslo 19. Protože čas letí. Skoro, výborně.
přesilovou hru využil a znovu se dostává do vedení. Skutečně nepláznit. Zdravím hrubé chyby. Když to zase nebylo okamžité vyrovnání. Tak to stále bojuje. Ještě Klaštrec. Jako kousne si hokejka. Vraška bohužel do betonu. Teď se chce vytvořit tlak. Svobodil. Vytočit, ale to z toho není. Podařil jsem to snad. Říkala, že to jestli nemá jednoduché. Co teď? Zase doma na CGT lajku. S opět malým zasažen pukem. Tak, další útok. Bohužel předá to byla nepřesná. Bohužel napadla. To další. To se zase tady takový kotouč. Tam nebyl nikdo na dorážku. Máme to už zdivé s tím pásky.
teď nesmí bohužel do pásma. Teď už ano. Že není kudy. Zachytil, bylo by zle. No, teď na kvartě to obrovské štěstí. Může se tam zblokovaná. Ještě 2 minuty se bude hrát ve třetí třetině. Třeba při rozehrávce. Teď nebezpečný průnik a je to gol. Takže vyrovnáno 2-2, minuta do konce třetí třetiny. Tohle se Klášter musí hlídat. Stav nerozhodný 2-2.